Než začneme tohle video, tak po vás budu něco chtít. Takový malý testík. Zaposlouchejte se do těchto několika ukázek a schválně si zkuste představit, co je to za scénu. Vytvořilo to ve vaší hlavě jasnou představu. Poznali jste dokonce i samotnou hru. Nemá to být žádný chyták, jenom chci demonstrovat, jakou neuvěřitelnou sílu má zvuk. Ať už jde o ambientní tóny v pozadí, zvuky, co přímo vydává postava, za kterou hrajete, nebo třeba pípání v menu hry. To všechno má své nezastupitelné místo. Zvuk je totiž svým způsobem magický, je trojrozměrný, vystupuje zpoza obrazovky a dokáže vás plně obklopit. Podle zvuku můžete poznat například nejen, že se zabouchly dveře, ale i z jakého jsou materiálu a když na to dojde, tak i jak jsou od vás zhruba daleko. Zvuk vás může vést, ale také naopak zmást. Vytvoří atmosféru a vdechne světu život. Jen si poslechněte tuhle ukázku ambientního zvuku. A teď si poslechněte skutečný zvuk ze hry. To je mnohem lepší, ne? Ambientní zvuk ne vždycky vnímáte. Ostatně jen málo kdy je důležitý pro hratelnost, ale podvědomě je to neustále přítomný element. A když tu něco nesedí, obvykle si toho velmi rychle všimnete. Abychom se to vysvětlili, musím tu udělat malou odbočku do světa experimentálního výzkumu. V 50. letech výzkum selektivní pozornosti přišel s termínem fenomén koktejlové party. Studie tehdy prokázala, že pokud jste například na večírku, kde je hlučno a někdo k vám mluví, jste schopni odblokovat zbytek a soustředit se jen na danou konverzaci. Tenhle fenomén je úzce spojený s jiným experimentem, který proběhl o 2 dekády později. Neviditelná gorila pracovala s podobným předpokladem. Když se lidé soustředí na přihrávky míče, ani si nevšimnou, že scénou prošel někdo oblečený jako gorila. Zatímco u vizuální selektivní pozornosti máme tendenci anomálie blokovat, nedávné studie ukázaly, že v případě zvuku to naopak může způsobit zvýšení pozornosti. Převedeno do lidské řeči. Jakmile uslyšíte něco, co zkrátka neúplně sedí do zbytku, podvědomě si toho hned všimnete. S tímhle předpokladem si velmi často hrají hororové hry, třeba legendární P.T. Zatímco prvních 20 minut při každém průchodu slyšíte déšť a skřípání lucerny, takže už to přestanete vnímat, jakmile vás dalším průchodem přivítá hrobové ticho, spolehlivě se vám sevřou půlky, že je něco špatně, ještě než uvidíte, že místo lucerny teď visí skrvavený mrazák. Ambientní zvuky perfektně fungují také jako nástroj, kterým tvůrci mohou komunikovat emoce. Zvuky přírody, jako je voda nebo vítr, máme spojené s klidem a meditací. Zvuk kovu je naopak lidskému uchu tradičně nepříjemný. Zatímco se tak budete rozplývat blahem u Journey, metalické skřípání vesmírné lodi v Dead Space vám bude doslova brnkat na nervy. Ambientní zvuky také pevně ukotvují realitu dané hry. Například svět Zaklínače. Ten sice není skutečný, ale CD Projekt se inspiroval střední Evropou. A tak podle samotných tvůrců v rámci ambientních zvuků neuslyšíte nic, co by nesadilo právě do střední Evropy. Nehledejte třeba takové cikády, které naopak rozhodně nebudou chybět v bažinách Mafie 3. Opět to není nic, co by vás přímo udeřilo do uší, ale podvědomě to vytváří představu o světě, ve kterém se nacházíte. A jak už jsem říkala, u hororu jsou ambientní zvuky jedním z hlavních nástrojů, jak nás vyplašit. Například u Resident Evil 7 tvůrci do realistických zvuků starého domu naschvál přidali strašidelné elementy. Zvuk sám o sobě v tomhle případě neznačí reálnou hrozbu, jenže nejde rozeznat, odkud vlastně přichází, ale lze ho jen obtížně odlišit od ostatních běžných zvuků domácnosti. A hra vás tak dokáže pořádně podusit, třeba i obyčejným kapajícím kohoutkem.
To by byly ambientní zvuky. Co ale zvuky, co jsou přímo spojené s aktivitou hráče? Ať už jde o střelbu z úvodu videa, nebo třeba jízdu na vesmírné motorce, či skřeky monster. To všechno se musí do hry přidat. A zážitek z toho musí být pro hráče dostatečně uspokojivý. Sound designéři tak často pracují s pojmem hyperrealismus. Nejde totiž o to, jak daný zvuk zní v reálném světě, ale spíš o očekávání hráčů. Nejlépe to vystihl Petr Zinda ve své přednášce na GDC z roku 2014. Microphones capture the sound, but they may not capture the experience. Zinda tehdy mluvil především o zvucích střelných zbraní, které mají ten problém, že je nebudete pouštět v reálné hlasitosti. To by sousedi asi ne úplně rádi. Vždycky to tak bude nějakým způsobem pouhá reprodukce. Na čem ale záleží je, aby měl hráč ten správný pocit, když vystřelí. Ostatně to není žádná novinka. Vemte si třeba filmy, kde rány pěstí málo kdy znějí jako skutečné údery. Třeba pro Fight Club sound designer Ren Klais použil kuřecí zdechliny nacpané vlašskými ořechy, aby to mělo ten pořádný křupavý efekt. A pokud jste náhodou neviděli video o tom, jak se dělají zvuky do Mortal Kombatu pomocí papriky, odkaz najdete v popisku tohle videa anebo v článku u nás na webu. Vytváření zvuků pomocí různých předmětů je známé z filmové praxe už dlouho. Říká se tomu foley a je to extra šikovná pomůcka především u designu, který je třeba vytvořit od začátku. Všechny příšery, vesmírná plavidla, kouzla nebo neexistující zbraně. Zkrátka zvuky, co nikdy předtím neexistovaly. I tady často tvůrci sahají k nečekaným způsobům, jak na to. Třeba takový reapři z Mass Effectu vznikly pomocí nahrávání odpadkového koše z kanadských národních parků. Koše jsou opatřené víkem proti medvědům, což poskytlo skvělý základ pro metalické skřeky. Seedr z Gears of War je zase kombinace melounu, rukavice s mušlovými pařádky, ale i celeru a pistácí. Hodí opět další, dneska už poměrně letitý experiment. Ve 20. letech se totiž přišlo na to, že když si vymyslíte slova, co nic neznamenají, jako třeba Maluma a Tekaté nebo Bouba a Kiki, všichni se shodnou, že Tekaté nebo Kiki je obrazec vpravo. Maluma a Bouba je zase ten buclatý tvar vlevo. A je úplně jedno, jakým jazykem mluvíte, z jaké jste kultury, jestli umíte číst nebo ne. Zvuky mají pro nás význam. Nesou si charakteristiku, kterou podvědomě dokážeme identifikovat a díky tomu můžete vytvářet vlastní osobitost. Například roboti v Horizon Zero Dawn. Sound designérka Pinar Temis se snažila každému dát nějaký vlastní charakter. Mnohdy inspirace vycházela z tvarů nebo pohybů, které dotyčný robot měl už nadizajnované. Jenom pro příklad, takový Shell Walker se jí zdal jako naštvaný workoholik. Zvuk, který mu vytvořila, tak zní víceméně jako robotí verze brblání. V rámci vývoje bohužel zvuk bývá velmi často jedním z posledních prvků, což jsou do hry implementované, což je škoda už jen z toho důvodu, že zvuk může být součástí samotné hratelnosti, pokud se na to myslí v rámci designu. Většina moderních online stříleček se snaží například dávat důraz na směrový zvuk, díky kterému se lépe orientujete. Třeba takový Overwatch nebo Apex Legends můžete hrát i pokud jste prakticky slepí. Krásným příkladem hratelnosti spojené se zvukem je Silent Hill 2 a rádio, které začne šumět, když jsou v okolí nepřátelé. Tenhle údaj vám neřekne, odkud monstra přichází. Místo toho vytvoří napjaté očekávání, což je přesně to, co v hororech chcete. Třetí položkou herních zvuků, o kterých tu byla dneska řeč, je takzvaný feedback sound, tedy zvuk zpětné vazby. To jsou všechno ta pípnutí, když se vám podaří skórovat, zvuky herního menu a podobně. Všechno, co je určené pro vás, ale nepatří do světa, ve kterém se nachází herní postava. Nebudu to dlouze rozpatlávat, už tak je tohle video mnohem delší, než jsem chtěla. Co ale stojí za zmínku, je rozhodně styl. Ten musí nějakým způsobem odpovídat druhu dané hry.
Zatímco k Zeldě neodmyslitelně patří roztomilé melodické tóny, hry jako třeba Call of Duty půjdou naopak jiným směrem. Zajímavou přednášku na podobné téma nabídl Vincent Gagnon během Montreal International Games Summit. Když Gagnon pracoval na Splinter Cell Conviction, rozhodl se sladit zvuky menu do stejného tónu, jako je soundtrack ke hře. Ve své přednášce pak vcelku vtipně popisuje slasti a především strasti tohoto přístupu. Pokud máte chvíli a tohle téma vás zajímá, určitě se na to mrkněte. Jako vždycky, video opět najdete v popisku anebo v článku u nás na webu. Za zmínku stojí taky Zaklínač 3 a jeho poměrně originální nápad mít feedback sound v podobě popěvku. Ne, že by si to pak jiné hry nevypůjčily. To by byly ve zkratce herní zvuky. Než to ale celé zakončím, chtěla bych promluvit ještě o jedné skutečnosti. A tou je, jak moc technologicky náročná tahle disciplína je. Jasně, dívat se na videa mlaskavých melounů je sranda. Ale poslouchat přednášky o tom, jak moc je obtížná implementace zvuků do finální hry, to je úplně jiná úroveň. Vezměte si hry s otevřeným světem a třeba jen takovou pitomost, jako je pohyb hlavního hrdiny. Potřebujete různé zvuky chůze pro různé povrchy. Co když dá hráč postavě jiné boty? A co když prohodí kovové brnění za kožené? A jaké zbraně má u sebe? Jde do jeskyně? Nebo je v otevřeném prostranství? Vešel do místnosti? Prošel vodou? Zavadil okeřík? Je toho tuna. To samé platí i o závodních hrách, jako je třeba Forza, kde si nemůžete pomáhat uměleckou licencí a všechno musí znít tak realisticky, jak to jen jde. U hry, kde projíždíte všemi různými povětrnostními podmínkami v autech, co si můžete všelijak vytunit, mě vážně bolí hlava, jen když si to zkusím představit. Zvuky si zkrátka zaslouží mnohem větší uznání, než mají. Lydia Andrews z Ubisoftu to ve své přednášce o Assassin's Creed Odyssey shrnula krásně. I think one of the amazing things about working in audio is that because you do put your sound into almost everything that's in the game, and because you have dependencies and relationships with all those people, you're in a key area to really understand the concept of the whole game. Až tak příště zapnete hru a uslyšíte nějaký ten zvuk, zkuste se zamyslet, co znamená a proč ve hře je, a ocenit, kolik práce to vlastně dalo. Okay.